Ahoj, jsem hlásí doktor Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Country Balls Heroes. Je to velmi zajímavá hra. Hra je to za 12,50. Hra je to plně vydaná, ale ještě se do toho plánují nějaký věci minimálně. Se myslím, že teďka někdy četl, že do toho chtějí přidat multiplayer a pak pečujou a takovýhle klasický věci, takže 12,50 euro za tohle. Co to je? No, pokud jste obeznámení s takovým v současnosti, a já nevím, jak moc starý, mladý publikum, nebo vím, víceméně jaký mám, ale pokud jste obeznámení s takovým kulturním fenoménem jménem memy, já nevím, když to vyslovuje jinak, mi to přijde. A tyhle ty mýmy jsou, tím se říká country balls, a jsou to koule, které na sebe berou podobu vlajek různých zemí, států, a také přebírají všechny stereotypy. Ať už politicky korektní, tak převážně a hlavně ty politicky nekorektní. A tyhle mýmy, tyhle country balls, většinou jsou v rámci nějakých komiksů stvárněný, ať už na Redditu nebo jiných různých internetových stránkách, a taky ve formě různých videí, vtipných více či méně, a teďka se někdo rozhodl, že tuhle látku vezme a vytvoří z ní hru. Což by ve výsledku asi nebylo ani tak zajímavé, obzvláště pro nás, nebo pro vás, jako mé diváky, ale vzhledem k tomu, že se jedná o hru, která vychází z legendy jménem Heroes of Might and Magic, konkrétně asi řekněme 3, tak myslím si, že tohle stálo za pozornost. Já jsem byl obdarován touto hrou od vývojářů, respektive jim poslali. Požádal jsem, pač mě to zajímalo, jaký to bude, a poslali, protože jsem si říkal, že by to mohlo být docela zajímavý. Vlastně Heroesy 3 umožňují spoustu různých věcí a takhle, když na to nabalíte ty country balls, tak z toho může vzniknout něco velmi, velmi originálního, řekněme. Tak, pojďme se na to rychlosti podívat, já dnes to nebudu dělat nějaký extrémně dlouhý video, abyste měli představu, že něco takového šíleného existuje, že si to můžete koupit a můžete to hrát. Options, asi té game options, grafika, velmi, velmi pomálu. Hudba, ovšem, zvuky, ovšem, jako tady jsou velmi, velmi bohatě pořešeny. Možná zesílím, já mám hudbu na max, ale ona je stejně potichu, no. Je to zatím v angličtině, ale možná si myslím, že by se mohlo dočkat i českého překladu, kdyby někdo byl tak obrovský fanoušek tohoto těchto mýmů. Dobrá, tak pojďme na to. Můžete si dát novou hru, jsou tu scénáře kampaně, tu tutoriál. Scénáře, když si dáte, tak si můžete vybrat jeden z několika národů, který jsou dostupný. Make America Ball Great Again. Tady si vyberete obtížnost, klasika, poražte nepřátelé. Je to jako velmi zjednodušená verze Heroesů v tomhle stylu. Když si vezmete tady takhle pokročilý nastavení, tak tady si můžete vybrat teda umělou inteligenci, můžete si vybrat, není tady obtížnost, teda ta je asi jenom jedna, ale můžete si vybrat barvu, můžete si vybrat, za koho budete hrát, za koho můžeme hrát, za Spojené státy, můžeme hrát za Čínu, můžeme hrát za Rusko, Německo, Spojené království, Polsko, a pak je tady special jako Poland Ball, což úplně nevím, jaký je v tom rozdíl, Poland a Poland Ball. Já vím, že Poland Ball byl v tutoriálu a Polsko je asi normálně hratelný, nevím. Každopádně si můžete vybrat pak i hrdinu. Za Američany je tady Trump, je tady, to vypadá jako Arthur McDouglas s tou čapkou typickou. Tohle to je, myslím, že Hillary Ball, tohle to je Washington Ball, a pak jsou tady už další cizí koule. Je tady Napoleon, je tady český krteček s pívem a krtkou čapkou. Tohle co takhle z dálky nepoznám, co to je. Tady máme Turka, vypadá to asi na Turka a tak dále. Za Rusáky je tady, to tady myslíte Putin Ball, nebo co to je. Různý další, no podíváme se na to ve hře. Tady je to hodně vtipný, kdo třeba se trošku vyzná, já nevím, řekněme v historii nebo v nějakým kulturně sociologicko-politickým prostředí, tak si myslím, že by z toho mohl mít nějaký jako
by si tomu mohl uchechtnout třeba místy. Člověk, který asi se v tomhle poli neorientuje, tak si myslím, že pro něj je to velmi ztracený čas. My tady máme něco rozehraného ze streamu. Zkoušeli jsme, nebo pokud asi znáte ty mýmy, tak samozřejmě to je taky jako další věc, ale opravdu asi lidi, kteří zdají nějaký vztahy mezinárodní a tohle, tak se budou bavit o něco, možná více. Tak, co tady máme? No pojďme se podívat rychlosti jenom na nějaký uživatelský prostředí. Je to hodně, jo, pokud znáte Heroes, tak se budete orientovat relativně rychle. Nahoře peníze, dřevo, ropa, vodka, majonéza, uhlí a čaj. To jsou naše hlavní suroviny. Vpravo minimapa, vpravo nahoře minimapa, vpravo dole. Další kolo, rok, měsíc, týden, hráč jedna, tady máte počet dní do dalšího týdne, že jo? Každý týden se vám ve městech vytvoří jednotky. Hrdinové, máme tady George Washington, levý ukazatel pohyb, tady zelený, George už nemá, Hillary má, pravej je Mana, Mana se tady jmenuje nějak jinak, teď už nevím přesně jak, ale to je jedno. George se nemůže hejbat. Hillary je tady, když si kliknete, že to je tady hero, tak máte hrdinu, hrdina level 2 zkušenosti, různý všemožné věci, jednotky bojové, tady máme našeho vojáka, artefakty můžete sbírat, vybavovat hrdinu, máte různý ještě věci do inventáře tady a tak dále, všechno to tady je. Talenty, je tady talentový strom, tohle je inspirovaný krapánek World of Warcraftem, ještě dřív než talenty stály za prd, tak Vovko mělo tyhle talenty a to bylo docela zajímavý. Takže tady máte podobné věci, možná se můžeme podívat tady na mýho George, ten tady má takhle daný talenty v některých místech třeba. Já už nezní, ne, ne. Jo, má jeden skill point, pravým tlačítkem. Zvedá to hrdinovou sílu o 3, 6 nebo 10, v závislosti, kolik tam dáte bodů. Tohle zase větší poškození vůči tankům, ano, jsou tu i tanky a tak dále, tak dále. To nebudeme procházet všechno. Takže jo, tady máme českýho krtečka, krteček mi tady sbírá ve městě jednotky. Město, americký město, my hrajeme za Američany, americký město, takže klasika, vlevo, dole máte jednotky a jejich přírůstky. Respektive kolik jich můžu naverbovat a kolik se jich verbuje týdně, nebo kolik se jich tam objeví. Máte tu kapitol, tady můžete stavit budovy. Tady máme i židovskou kostku, to je trh. Máme tady různé budovy na trénování jednotek a různé další budovy. Tady si můžeme naverbovat vojáka. Bum, bum. Tady si můžeme naverbovat texaskou kouli. Ty koule, každá ta jednotka má nějaký speciální ability, jo, taky ještě, takže třeba tenhle ten... tahle texaská koule dělá o 25% víc poškození imigrantským koulím, jo. A taky dělá o 25% víc poškození komunistickým koulím, takže to je dobrý mít, když jdete proti Rusákům. Tady máme Rambo kouly. Tady máme kouly z občanské války, to už máme plno. Tady máme třeba zase Lenin kouly, následovníka Suka Bliat, takže můžeme takhle přehodit jednotky. Tady máme vopilou kouli ruskou, německou kouli německého inženýra a máme tady taky zástupce Spojených národů. Kouli, Vílu ze Spojených národů, která je absolutně nejhorší jednotka ve hře, nic neumí. A ona něco umí, ale není to žádný zázek. Tady máme spravedlnost, kouli spravedlnosti, slepá spravedlnost, že jo, s mečem a s miskami, s váhami, takže to můžeme taky naverbovat. Můžeme se podívat, tady máme pevnost. Vidím já někde přehled jednotek, tady není tady hrad jako takovej, tady jsou ty jednotlivé budovy těch jednotek, ale není tady hrad, Bizona, to už máme naverbovanýho, to nemůžu naverbovat, škoda. Stavět nic nebudeme, takže tohle vezmeme, krteček to odveze, ok, můžeme se, ježiš, jak se pohybujeme, jo, šipkama takhle normálně. Tady musíme porazit polský instalatéry. Počkej, to je chyba.
Mně to ukazuje, že tady jsou... What? To je chyba, to je nějaký bug. Tady mi to ukazuje, že jsou to pouští instalatéři, ale ukazuje to úplně jiné jednotky. To se nějak bugnulo, ok. Nevadí. Jo, hele, tohle je hra prostě, kde nečekejte žádný jako zázraky, to bych asi neřešil. Můžeme to poslat takhle. A Pepík, náš Pepík s pívem a s krtečkem tam doskáče. Tak, máme tu taky Hillary. Tady máme doly třeba, jo, uhelný důl, tady máme na dřevo. Tady jsou další různé budovy, tady můžeme získávat zkušenosti, tady můžeme verbovat ty víly ze Spojených národů, tady je majonéza, tady zase čaj, tady zase ty zkušenosti, tady je artefakt, myslím, že nějaký byl, Koloseum. Koloseum není jako v tom, jako v Heroesech, že byste tam získali plus, co to bylo, plus dva útok nebo plus dva obranu, nebo oboje to bylo, ale je to, tam bojujete a je to fakt hardcore boj, takže... Takže tak, no. Tak to bylo jedno naše město, to je americké město, pak tady máme, to je myslím, že německé město. Ano. Každý město má svoji hezkou hudbu, tohle Düsseldorf. Já, gut. This is good. Du, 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 du. Tady je Reichstag asi, ano, Reichstago. Já nemám suroviny, takže nemůžu nic stavět. Škoda. Jediné, co třeba na prtečka aktuálně nemůžete přepínat mezi městama. Nemůžete přepínat mezi městama jednotlivými, když jste ve městě, musíte vyjít ven a zase přepnout město a tak dále. Němci mají německý inženýry, tady mají, co to je, pruskou kouli, tady mají bavorskou kouli, tady mají policaj, protiteroristickou jednotku, pak mají taky Rexe, vlčáka, jo. Je to sranda. A tady jsme zajali teďka... britský město, tohle je britský město, ano, takže tady máme Buckinghamský, ne, tady máme parlament a můžeme tady postavit třeba tavernu pro hrdiny. My máme gentlemanskou kouli, my máme modrýho bareta, my máme královninu stráž a tady máme velskýho rytíře, nějakýho řádu a tak dále, takže to je paráda. No. Tady, počkej, když se koukneme do toho parlamentu, tak tady uvidíme další. Tady je britský koloniální tábor, takže tam jsou nějaký koloniální ty jednotky. Skotská pevnost tam mi umožní najímat skotské opilce a tady máme magický hrad, který mi umožní najmout magického Harryho. Harry Cowley. No. Takže dobrá, tak dáme konec kola. Mě tady někde zlobí rusák nějaký, tak uvidíme, jestli... Ale tady mám město ještě. Tak, krtek, počkej, krtku, pojď sem. Ne, Hillary, krtek. Jo, nemůžete takhle zároveň ty věci, to je škoda. To myslím, že ale nešla ani v tom, v Heroese. Myslím, že byl dotaz i teďka relativně nedávno na YouTube, jako kdy budu hrát Heroesy a... Tady jsou ty skočtí opilci na kozách s dudama. Já bych docela rád i hrál Heroesy, měl jsem to, že tady hrát, ten jsme chtěli dobít vlastně. A tam nikdo není, tam jsou jenom polštíti, tam jsou polští instalatéři, co já mám za jednotky. Máme docela dost jednotek. Jako na ten hrát samozřejmě, jinak to je relativně slabota tohle. Já jsem chtěl docela teďka nedávno hrát zase Heroesy. Problém je v tom, že... proč mám medvídka Pů jako hrdinu? Proč nemám Washingtona? Ono to je nějaký... Oni vydali totiž peče a koukám, že ty peče asi trošku zamávali uloženýma hrama, tak je možný, že to jsou ty chyby, no. Máte hrdinu. Ten hrdina může sesílat kouzla, můžeme seslat tady korona kouly, ta sníží sílu nepřátel, tak abyste to viděli třeba takhle, boom, korona koule seslaná a můžeme vystřelit na něj. Něco jsme hodili, teď jsem ani neviděl, co to bylo. Tady máme kouly z toho, z občanské války, ta jde na blízko. Jednotky, které střílejí, mají tady prak a to je taky blbě vidět. A jednotky, které jsou na blízko, tam mají šavly, Rambo kouly pošlem. Rambo koule je docela dobrá, ona má,
že vždycky útočí zpět dvakrát. Docela fajn. Sukabliat úplně zpět. Tady bizona. Ježiš, tam posílám všechno. A potřebuji ty střelecké jednotky zrovna, akorát aby tam po něm vystřelili a bude mrtvý. Ano, díky, super Texas koule. Tak a obsadili jsme, to je polské město, prasata, král na prasatech. Kde mají stavěcí budovu? To není, to je taverna. To je ono? A, to je radnice polská, aha, hnůj a kadibutka a prasata. Tak počkej, tak postavíme tohle, to. Postavíme radnici. Polská radnice, jo? Ty vole. Já ani nevím, jak vypadá polská radnice. OK, takže tak, obsadili jsme polský ten, můžeme jít ještě sem, tady získáme zkušenosti, 1000 bodů zkušenostních, tady nic ne, co je tohle, to je nic, to jsou stromy. Ten rusák, no má dost jednotek, 16 medvědů, spousta nějaký stráže, já potřebuji nové jednotky od krtečka, takže půjdeme asi zpátky. A tak no. Takže tak. No, takže já jsem chtěl jako stavit teďka, nebo hrát teďka nedávno, nebo nedávno, no prostě měl jsem myšlenku, jako že si zahraju Hero si zase na YouTube, že udělám třeba nějakou sérii nebo něco, ale pak jsem si řekl, že asi ne ani. Děláme to takhle, jde to? Jde to, akorát zase špatně, no takže to uděláme takhle. Můžeme rozdělit tak s tím, že tebe dáme těch 29 a tady si necháš jednoho. Já právě jsem si říkal jako jo, mohlo by být nějaká série dobrý, třeba by to bylo jako fajn, ale pak jedna věc je to, že YouTube to prostě nemá rádo. YouTube prostě nemá rádo Heroese, hudbu z Heroesu, na kterou tam dává copyright claimy, takže to by bylo špatný. Oni se to jenom claimy, takže to, v tom ohledu je to relativně v pohodě, ale problém je, že z claimů se můžou stát časem třeba strajky a tak dále. Co to udělá? Plus jedna skill point, OK. Takže to je jeden takový z důvodů a druhý další důvod je, že prostě když jsem hrál předtím, nebo streamoval spíš Heroesy, tak docela dost lidí projevilo, řekněme, nechuť k tomu, jak to hraju. Se jim to zásadně nelíbilo a hold, teda asi... Tady můžeme zabírat toho komunistu. Mě vadí, že nevidím, kolik mám jednotek tady okamžitě teďka, že už zkusím kliknout na něho. No takže, to je on asi, že to je tahle jednotka, jo. Takže to, jo, proč hrát něco, co se prostě, co lidi evidentně jako nejsou schopni překousnout, že hrajou nějakým způsobem, než oni hrajou třeba. To je vždycky takový to. Takže co se dá dělat? Tak jo, já tady nemám moc co dělat teďka, protože potřebujeme suroviny, abychom mohli stavět a já potřebuji spoustu jednotek. Tady nic moc nepostavíme, takže tady možná můžu něco postavit. Noble barbecue, zeštěná barbecue. OK, jsou jen peníze. Můžeme naverbovat. Ty jednotky stojí jenom prachy, takže co jsem tak pochopil, ještě tady nejsou tady žádný upgrade jednotek, takže ne, jako že byste měli úroveň 1, úroveň 2 a tak dále, to tady není. Je to, jo, je to opravdu taková jako zjednodušená verze Heroesu, no. Což jako asi v rámci toho, co ta hra je, tak to stačí bohatě, protože myslím, že asi nikdo neočekává od té hry něco víc, než ta hra skutečně jako je. Kam by zmizel ten, já nevím, jestli tady je podzemí, tady je ten Yoda, toho neporazíme, ale aspoň se můžete podívat na souboj nějak, jak bude vypadat. My ho neporazíme, ale to je jedno, já to stejně asi nějak extrémně hrotit nebudu. To je problém téhle hry, že ona je super.
Jo, ona je skvěle udělaná, skvěle zpracovaná. Na to, co to je, obelisky tu máte, jo, poklady, všechno, jo, tanky tady ruský, musíte bojovat s nima. Tady ten britský, to je britský město, jo. Vše, jo, tam je fakt propracovaný. Samozřejmě je to obšlehnutý, nebo obšlehnutý, je to prostě podsta Heroesům, takže je to, vychází to z toho. Ale, co jsem chtěl. Ale, proč hrát tohle, že jo? Proč budu hrát tohle, když můžu hrát Heroesy? Jo? To je moje otázka, to je moje zásadní otázka, jako proč ztrácet v uvozovkách čas u tohohle? Ta umělá inteligence je relativně hloupá, no. Tady taky, jim tak poznámka. Proč ztrácet čas tady u téhle hry, když můžete hrát Heroesy, že jo? Jako je to dobrý joke, je to dobré, je to švanda, je to sranda, jo, prostě všechno super. Jako dobře udělaný, já proti tomu nemám z hlediska jako herní moc co jako říct, jo, skvělý, fóry, vtipy, paráda. Ale ztrácím jakoby důvody, proč to hrát. Nemám. Blyatbol! Jo, USA koule, co potřebuješ? Potřebujeme bitvu. Start battle. No, prohrajeme, to je jasný, ale... Jenom abyste viděli ještě tak jako bitvu, jak probíhá. Nevím, proč máme Čínu. Můžete oživovat. Tenhle ten čaj je k oživování. Hej, jsou komunistické jednotky. This deals extremely against capitalist last. To nechci, naopak, tohle z toho, proti komunistům. A já potřebuji spíš, abych je jako zranil, já bych potřeboval spíš lepší kouzlo. Tady mám tohle z toho, to je docela fajn, to vyvolá tu spojeneckou, nebo tu vílu těch spojených národů, ale ono je k ničemu, no. Jich sedm, kolik jich je, 20 jich je? Jo. Možná relativně k ničemu, ale občas se to hodí, no. Dáme koronavirus třeba tady na tyhle ty joudy, on to sníží sílu. A kdo hraje teďka? Já hraju teďka, takže já nevím, kolik mám poškození, kolik on dělám poškození na tohoto hodit. Takže on má FSB. FSB jednotky, oh no. 8 jsem jich zabil. Tak, vyšleme svých 6. Kolik já jich mám? 16, okej. Okay. No to prohrajeme, jo, to potom žádná tady, ale... Takhle ty boje probíhají. Ty jednotky jsou vtipný, je to krásně jako naanimovaný, jo, super fóry, ty schopnosti těch jednotek, to je sranda. Tady máme jednoho zrádce ledina. Vůči tomu jako nemám absolutně co říct, no. Tam není, co bych jako tomu mohl vytknout. Blebleblu. pět mých zabil, ty svý ducho. Kolik mých máme? 80, my bychom mohli... Tady, myslím, že někde vidět, kolik jich můžete zabít. On to zmazal, ono to dřív ukazovalo, ne tady, ukazuje to, když to chvilku podržíte, 616, ok. 3 až 6, 1 až 2, no, tak dáme na tohle, vystřelíme, to je dobrý. Ty vole, co to bylo, nějaký tunguskej meteorit, ne, na nás padl. Takže, jako, to je vzácný, jako takový případ trošku, kdy, kdo hraje dál? Vysypou ty peníze. Kdy... Tahle hra... A jsem měl poslat někoho jinýho asi. Kdy tahle hra je jako dobrá, všechno super, jo. Oh shit, medvědi. Ale prostě... Jako proč to hrát, no? Jaký tam je ten smysl, význam toho? Ten tam není nikde, no. Pro pár možná fakt jako zarytejch falušků tyhle bžundy to bude asi dobrý, ale nemyslím si, že jako většinová hráčská nějaká
populace z toho asi bude odvařená, nebo dokonce bys to jako koupila asi, to je... Je to hra ze srandy, je to hra pro srandu, ale tím to asi končí, no. Pff, ještě nějaká raketa, okej. Okay. Jo. Což je samozřejmě jako na jednu stranu škoda, protože ono to je docela vtipný, pěkný, hezký, ale... Jednoho jsme oživili. Kritický zásah, jo, jednoho jsme zabili. Ale škoda, no nevadí, ale jako tohle je Country Ball Heroes. My ještě kuchneme a zautočíme na medvěda. Freedom time, bitch! Science, bitch. Jo, je to sranda tohle. Je to sranda, ale... Asi to neužiju jako s čistým svědomím někomu úplně doporučit jako kupte si to, to musíte si zahrát. To asi ne, takhle to asi nefunguje. Jo, takže tohle bude asi z Country Ball Heroes všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Z takovýhle jako šílený hry. Byl to další zase, než jsem myslel, ale snažím se to zkracovat. Ono, ukázat všechno, co jde v té hře, nebo aspoň to, co základní za pár minut, to je těžký. Ale hold. Snaha je. Takže ještě jednou díky. Country Ball Heroes 12.50. Sranda hra, ale asi to nemá smysl kupovat, že jo, nějak zásadně to hrotit nebo hrát. Zahrajte si Heroesy, jsou furt v pohodě. Nehrajte tu HD verzi, kupte si třeba na GOG normálně complete verzi, stáhněte si ten jeden mod na tu jakoby HD verzi a to je paráda. S tím se dá hrát dobře a funguje i multiplayer scéna. Já vím. Za mě všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Jo, hudba je tam dobrá, to se musí nechat. Hodně podobná klasickým Heroesům. Tak, čau.